Vlídná a přívětivá je krajina v samém srdci Evropy, uprostřed země české, mlékem a strdím oplývající, jak pravil už praotec Čech, jakož i bájnými příběhy a legendami. Krajina úrodných polí, luk lesů, aromatických vesniček, starých královských měst i moderních sídel. Kraj, kudy už po tisíce let kráčí naše historie. Místo spojené se samými počátky formování Českého království. Desítky hradů, romantických zřícenin, zámků a nejrůznějších šlechtických sídel, obklopených kvetoucími zahradami a bohatými lesoparky, dlouhá staletí, jako šperky krásnou ženu zdobí malebnou krajinu v povodích Vltavy, Sázavy a Berounky. Dnes jsou sice už jen němými svědky zašlých časů, o to víc v našich duších probouzí kouzlo fantazie. Kraj, jehož mnohde člověkem jen pramálo zasažená příroda, už tolikrát učarovala umělcům, inspirovala hudební skladatele, básníky i malíře. Někde více, jinde méně čitelnou zprávu zanechali naši předkové budoucím generacím o svém životě v uplynulých staletích. Pojďme tedy společně otevřít onu pomyslnou knihu a vydejme se na dobrodružný výlet v čase i prostoru. Tentokrát jižní částí největšího z našich krajů, středních Čech. Naše putování snad ani nelze začít jinde než na Blaníku, legendárním vrchu, jen snad ponejvíce symbolizuje, stejně jako bájný říp, svébytnost českého národa. Malý a velký Blaník, dva zalesněné kopce, odpradávna lákali k osídlení, poutali pozornost našich předků a jistě i každého, kdo malebnou krajinou Vlašimské pahorkatiny někdy putoval. Hora Velkého Blaníku byla osídlena již před začátkem letopočtu. V době halštatské tu bývalo hradiště kruhového tvaru se dvěma řadami kamenných valů, později tu stávala tvrz a patrně i dřevěný hrad. Jejich skutečná podoba nám však zůstala utajena, stejně jako pravdivost mnoha příběhů a pověstí, jimiž je Blaník toliko opředen. Nejstarší legendy vznikaly už v dobách Keltů, avšak ta nejznámější pochází pravděpodobně až z 15. století. Praví, že uvnitř hory odpočívá vojsko, které čeká, až bude českému národu nejhůře. Jeho velitelem je sám patron země české, svatý Václav. Zazelená se suchý dub a v hoře se otevře skála. Tehdy se rytíři probudí z hlubokého spánku a vyrazí proti nepřátelům, porazí je a v Čechách znovu nastane klid a mír. Duchovní síla legendy inspirovala i mnoho českých umělců. Zhudebnil ji Bedřich Smetana, do starých pověstí převyprávěl Alois Jirásek a na malířské plátno přenesl Julius Mařák a Mikoláš Aleš. I když bájné vojsko blanických rytířů dosud naštěstí nemuselo zvednout zbraně, stal se Blaník v minulosti mnohokrát místem, k němuž se český národ obracel. V těžkých chvílích naší historie byl vždy symbolem naděje na znovu získání svobody. V 19. století se tu konaly tábory lidu za české státní právo a roku 1868 byl z Blaníku vylomen i jeden ze základních kamenů pro stavbu Národního divadla. Blaník je však i zajímavým přírodním fenoménem. Dnes součást stejnojmenné chráněné oblasti, nejmenší svého druhu v republice. Z jeho vrcholu se už od roku 1895 mohli lidé rozhlédnout z vyhlídkové věže. Ta původní byla roku 1941 nahrazena novou rozhlednou. 30 metrů vysoká dřevěná věž postavena ve tvaru husitské hlásky je dílem klubu českých turistů a k jejímu vrcholu vede více než 90 schodů.
Budiž všem, kdo je zdolají odměnou nádherný pohled do širokého okolí, na krajinu s úrodnými políčky, šťavnatými loukami a zalesněnými kopci. Vždyť kdo ví, možná právě rozhled do všech světových stran za dobré viditelnosti otevřen až ku Praze či šumavským vrcholům učaroval všem autorům o něch legend a pověstí a kdož tak předurčili Blaníku jeho jedinečné místo v dlouhých dějinách českého národa. Když roku 1032 v hlubokých lesích u řeky Sázavy založil kníže Oldřich s páterem Prokopem nový klášter, možná netušil, jak významným centrem staroslověnské kultury a vzdělanosti se zanedlouho stane. Připomínkou nejstarší minulosti jsou základy románského kostela svatého kříže z 11. století. Prvním opatem byl přemyslovským vládcem uveden právě Prokop, poustevník a mnich, patron země české, roku 1204 svatořečen. Se svatým Prokopem je spojeno velké množství zázraků, jež se tu děli za jeho pozemského života i po smrti. A tak se klášter stává významným poutním místem. Vedle jeho duchovního významu je však prohlídka kláštera i procházkou českými dějinami, architekturou a uměním uplynulého tisíciletí. Dominantu tvoří monumentální, byť nikdy nedokončený gotický chrám Panny Marie a svatého Jana Křtitele. S jeho stavbou se začalo po roce 1315, avšak husitské války její dostavbu nadobro ukončily. Dodnes tu proto najdeme jen obvodové zdi s věží, co by připomínkou velkolepých plánů. Činnost kláštera byla částečně obnovena až po roce 1663 a budovy objektu pak barokně přestavěny. Kostel svatého Prokopa, v jeho škryptě je ukryta i část jeho tělesných ostatků, je ukázkou bohaté pozdně barokní výzdoby. V 18. století byla realizována podle plánu Kiliána Ignáce Dizenhofera. Z doby barokního rozkvětu svatoprokopské úcty pochází také fresky, které odhalil průzkum restaurátorů v ambitu kláštera v roce 2007. Jde o unikátní soubor 24 výjevů ze života svatého Prokopa a klíčových událostí dějin sázavského kláštera po jeho smrti. Atmosféra tohoto místa osloví každého, ať už sem přichází obdivovat umění našich předků, nebo hledat odkaz svatého Prokopa a v jeho stopách, tak jako poutníci už po staletí, hledat duchovní posilu či útěchu v těžkých chvílích svého života. Čím byl pro krále Karla IV. Karlštejn, tím se pro jeho syna Václava staly hrady stojící v těsné blízkosti. Žebrák a točník můžete zachytit jediným pohledem a tvoří tak naše nejmajestátnější a nejzachovalejší souhradí. Točník byl založen jako honosný a pohodlný hrad odrážející hlavní rys povahy svého zakladatele. Václav IV. Totiž proslul coby nádhery milovný člověk. A tak třeba, že nedaleký žebrák využíval už jeho děd, Jan Lucemburský, Václav toužil po ještě okázalejším sídle. Důvod k položení základního kamene nové stavby nastal roku 1395, kdy žebrák zachvátil požár a z velké části ho poničil. Začala tím slavná, leč krátká historie hradu Točník. Už o 3 roky později na něm Václav prvně pobývá a v roce 1400 sem dokonce nechává přemístit část královského pokladu. Když se ale roku 1411 začalo se stavbou nového hradu u Kunratic, jeho zájem o Točník upadal. Po jeho smrti byl poklad odtud odvezen a hrad byl králem Zikmundem několikrát zastavován.
Přečkal sice dvojí husitské obležení, avšak po válkách nastává dlouhá etapa úpadku, přerušena jen renesanční přestavbou v 16. století. S trochou nadsázky tak lze říct, že Točník je posledním hradem a současně prvním zámkem v Čechách. Jeho nejzachovalejší částí je takzvaný Královský palác. V 18. století v něm totiž byla zřízena kaple mučedníka svatého Bartoloměje, patrona všech koželuhů a ševců. Budova díky tomu zůstala nadstřešena a uchovala tak svůj interiér až do dnešních dnů. Poslední významné události se královské komnaty dočkaly roku 1600, kdy na Točníku přenocoval císař Rudolf II. Zkázu objektu pak přinesla 30letá válka. Po ní se sice rychle střídali majitele, avšak do obnovy už neinvestovali. Původní lesk sídla, jež bylo za vlády Václava IV. Nejvýznamnější hradní stavbou v českých zemích, tak už nenávratně zakryl prach uplynulých staletí. Zub času se však ještě více zakousl do zmiňovaného hradu Žebrák. V malebné krajině Křivoklátska se tak nad koruny stromů vypíná už jen jeho zřícenina. Ačkoliv samotný název hradu evokuje představu chudoby, opak je pravdou. Ve druhé polovině 14. století patřil dokonce k nejvýstavnějším stavbám v zemi. Založil ho mocný rod Buziců a roku 1336 ho získává Jan Lucemburský do svého královského majetku. Roku 1532, kdy na hradě pobýval Ferdinand I., vypukl požár, který celý hrad zničil. K obnově však nedošlo, a tak se už na sklonku 16. století nabízel lidem podobný pohled jako dnes. Jakkoliv se to nezdá, historie místa, jemuž dnes dominuje romantický zámek Vrchotovy Janovice, sahá až do vzdáleného středověku. Tehdy tu totiž stávala kamenná gotická tvrz chráněna vodním příkopem. První zmínka pochází už z roku 1224 jako majetek pánů z Janovic, kteří dali místu i část jeho názvu. Druhou pak získali od Vrchotů z Vrchotic na začátku 14. století. A i když se tu posléze šlechtické rody střídali, jméno už zůstalo. Zámek prošel v minulosti renesanční a posléze barokní přestavbou a svou současnou novogotickou podobu získal v polovině 19. století. Nejvýrazněji se z dlouhé škály majitelů zapsala do dějin zámku slavná Sidonie Nádherná, dcera Karla, rytíře z Borutína, který koupil zámek v roce 1879. Na svou dobu velmi vzdělaná a umělecky talentovaná žena pravidelně zvala do Vrchotových Janovic významné umělce a k obrazu svému kromě zámeckých prostor přetvářela i přilehlý park. Současná podoba jedinečného krajinářského díla se vyvíjela více než 200 let a je výsledkem šťastného setkávání osobitých zámeckých pánů, jakými byly hrabě Arnošt František z Vrtby, hrabě Josef Vratislav z Mitrovic či zmiňovaná baronka Sidonie. Ta neponechávala nic náhodě a spolupracovala s předními zahradními odborníky a architekty té doby, jakým byl například Kamil Schneider. Rozlohou patří sice zámecký park k menším svého druhu u nás, avšak k nejvíce obdivovaným v celých středních Čechách. Inspiraci tu pro svou práci nacházeli i častí hosté Sidonie z řad umělců.
Tvůrčím prostředím k psaní veršů, dramat a článků se stal například pro Karla Krause, důvěrného přítele baronky a známého rakouského novináře a dramatika. Genius Luci poetický areál neztratil, přestože prošel i za druhé světové války a v 50. letech minulého století obdobím úpadku a devastace. Před úplnou zkázou ho zachránilo Národní muzeum a jeho součástí je zámek i park dodnes. V centru historického královského horního města Příbram dominuje kostel svatého Jakuba. Tato původně gotická stavba tak pravděpodobně představuje nejstarší architektonickou památku ve městě. Její původ totiž spadá do stejného období, z něhož pochází první písemný doklad o městě. Ten je datován rokem 1216, kdy Příbram koupil pražský biskup Ondřej. V 18. století však došlo k zásadním barokním úpravám kostela a současnou podobu získal svatostánek v druhé polovině století 19. Nepřehlédnutelnou dominantou příbramského historického centra je i zámeček, nebo také Ernestinum, nazývaný tak po svém zakladateli. Původně dřevěnou tvrz církevních majitelů panství totiž nechal ve 14. století v kamenný hrádek přestavět arcibiskup, přítel a rádce Karla IV. Arnošt z Pardubic. Ten město dostal darem od císaře roku 1348. Z původní podoby hrádku se však příliš nedochovalo. Utrpěl v husitských dobách, za 30leté války i stavebními úpravami. Pozornosti by návštěvníkovi města neměla uniknout ani reprezentativní budova radnice. V roce 1890 ji nechal postavit významný příbramský starosta Karel Heil. Bohatě členěná fasáda odpovídá módnímu, novorenesančnímu slohu své doby i prosperitě průmyslového sídla. Právě hornická a hutnická tradice totiž na vzniku a rozvoji města hrála roli nejdůležitější. Její kořeny sahají až do dob Keltů. Celou historii dolování a zpracování rud dnes reprezentuje největší muzeum svého druhu u nás. Většina zdejších šachetních budov a štol pochází z 18. a zejména pak 19. století. Největší slávu města i jeho pohnuté chvíle už bezmála 4 století jako němý svědek provází svatováclavský dub. Kmet mezi českými strmy, pojmenován podle svědce, jehož obrázek na něm dlouhá léta visel. Majestátní velikán se vypíná nad městem z vrcholku Svaté hory v těsné blízkosti stavby, jež hornickou Příbram proslavila daleko za hranicemi země. Architektonický skvost a mariánské poutní místo evropského významu. Počátky kultu milostné sošky Panny Marie Svatohorské se podle pověsti vážou k době působení arcibiskupa Arnošta z Pardubic. Legenda praví, že sošku dokonce sám vyřezal z hruškového dřeva. Rozhodujícím momentem v historii tohoto místa se stal ale teprve rok 1647. Tehdy málo známou kapli získali jezuité a začali ji pod vedením italského architekta Karla Luraga velkoryse přestavovat na honosný chrám. Raně barokní komplex tak už po více než 3 století vytváří nad městem majestátní panorama.
Na jeho výzdobě se podílela řada věhlasných umělců v čele se světoznámým sochařem Janem Brokofem, architektem Kiliánem Ignácem Diesenhoferem či malířem Petrem Brandlem. Ústřední svatyně, bazilika na Nebevzetí Panny Marie, byla ve druhé polovině 17. století postavena na místě původní gotické stavby. Chloubou chrámu je zejména hlavní z příbramského stříbra tepaný oltář. K chrámu na Svaté hoře přicházejí zástupy poutníků už po staletí čerpat duchovní sílu i obdivovat nádheru velkolepé stavby. Po dlouhých letech komunistického útlaku míří nejen z Čech a Evropy, ale ze všech koutů světa. Dříve než Vltava dovede svou vodu až k branám hlavního města, nabídne milovníkům divoké přírody vzrušující zážitky. Ostatně právě oni inspirovali Bedřicha Smetanu ke zkomponování nejdramatičtější části své symfonické básně Vltava. Nazval ji Svatojánské proudy, neboť divoké peřeje v skutku patřily po staletí k nejnebezpečnějším úsekům na řece. Hukot zurčící vody však už dávno umlčela Štěchovická přehrada a tak tu dnes plují nejrůznější čluny i lodě bez obav. Celé údolí i s peřejemi bylo totiž zaplaveno. Před začátkem výstavby nádrže v roce 1939 však plavbu zvládli jen zkušení voraři a šífaři. Aby lidem do hlavního města přivezli z Českých Budějovic dřevo, kámen, sůl a další zboží, riskovali své životy. Kolik si jich peřeje vyžádali, už nikdo nespočítá. Snad jen socha svatého Jana, patrona plavců, jež někdejším štěchovickým proudům dala nové jméno, by mohla vyprávět. Stojí na zbytku skály, která kdysi přehrazovala téměř celé koryto řeky a kterou nechal roku 1644 odstranit opat strahovského kláštera Kryšpín Fuchs Hradišťka. Od počátku 20. století a zejména pak po první světové válce se vltavské břehy lemující divoké svatojánské proudy staly místem setkávání mladých milovníků přírody, turistů a vodáků z nedaleké Prahy. A tak je právě tohle místo považováno i za kolébku českého trampingu. K legendárním místům patří především Ztracenka, pokračovatelka vůbec první trampské osady postavené v roce 1918 a nazvané tehdy Ztracená naděje. Původní sruby spolu s peřejemi pod nimi zatopily v roce 1940 vody napuštěné Štěchovické přehrady a tak si trampové začali stavět své chatky výš nad řekou. Život osady se nezastavil, nepřerušilo ho ani období okupace, ani dlouhá desetiletí komunistického režimu. A Ztracenka, zdá se, pokračuje svou nezměrnou vůlí dál. Dnes tudy podél skalnatých břehů Vltavy mezi Štěchovicemi a Novými Třebenicemi nad místem někdejších svatojánských proudů vede stejnojmená naučná stezka. Po více než 100 letech navázala na vůbec první pěší turistickou trasu klubu českých turistů, založenou v roce 1889. Kouzlo tohoto místa i jeho nádherná okolní krajina navzdory zásahům člověka zůstaly naštěstí nezměněny. A tak je tento kout naší země dodnes rájem pro všechny milovníky romantiky,
a krásy divoké přírody. Najdeme v Čechách tolik impozantních hradních zřícenin, jaká dominuje krajině jihozápadně od města Rakovník. Krakovec vznikl na samém počátku králování Václava IV. A do značné míry předběhl svou dobu. Postavit ho nechal křivoklácký purkrabí, vedoucí královské stavební hutě a oblíbenec samotného panovníka, Jíra z Rostok. Ten při stavbě porušil zásady budování středověkých hradů, neboť ignoroval jeho pevnostní charakter. Obranné prvky omezil na minimum a tak tu nenajdeme ani typickou mohutnou obranou věž. Naopak důraz kladl na komfort. Bylo tu bezmála 30 místností. Krakovec tak právem stojí podobně jako Točník na pomezí přerodu hradu v zámecké sídlo. Stavba byla zahájena roku 1381 a dokončena už o 2 roky později vysvěcením hradní kaple. Roku 1410 prodal Jíra hrad Jindřichu Leflovi z Lažan. Ten, co by sympatizant Husova učení, hostil dokonce několik měsíců v roce 1414 na Krakovci samotného mistra Jana před jeho odjezdem do Kostnice. Po smrti Jindřicha v bitvě pod Vyšehradem roku 1420 se na Krakovci často měnili majitelé. Rod krakovských Skolovrat vystřídali Lobkovicové, kteří hrad v 16. století renesančně přestavili. Od té doby byl také označován jako Červený zámek nebo též Červený hrádek. To podle červené keramické střešní krytiny. Pohromou se pro hrad stala 30letá válka. Spustošili ho Bavoři i Sasové a Krakovec se stal neobyvatelným. A přestože ho po válce opravili další vlastníci Helversenové a Hildbrandtové, úder blesku roku 1783 znamenal pro Krakovec poslední záhubu. Po vyhoření se už neopravil a zanedlouho se stal jen zdrojem stavebního materiálu. Teprve od 20. století dochází k postupné záchraně zříceniny a tak Krakovec, jemuž podle pověsti dal jméno kníže Krok, zůstane zachován i budoucím generacím. Malebná středočeská obec Hrusice už sice nemá jiné slovo ve svém názvu, ale kdo z nás by si k němu hned nepřidal Ladovi? A jak by ne? Vždy to byl právě Josef Lada a jeho obrázky a příběhy, které tuhle výsku tolik proslavili. Oblíbený malíř, ilustrátor a spisovatel se narodil v Hrusicích roku 1887 v rodině chudého ševce jako nejmladší ze 4 sourozenců. A i když žil v dospělosti trvale v Praze, na svůj rodný kraj nezapomněl. Nejen, že jsem jezdíval na své letní sídlo, v němž je dnes památník Josefa Lady a jeho dcery Aleny, ale většinu svých pohádkových postaviček zasadil právě do své milované rodné vesnice a jejího okolí. Romantická krajina mezi Prahou a Sázavou je dnes turistickým mikroregionem, příhodně nazývaným Ladův kraj. Protkaný je řadou značených turistických stezek a názvy některých jsou přímo inspirovány spisovatelovým dílem. Vydat se tak můžete pohádkovými Hrusicemi či po stopách kocoura Mikeše. Ladový příběhy vás zkrátka vrátí do říše dětské fantazie a stejně tak si vás podmaní v kteroukoliv část roku i zdejší krajina.
Mnohé pohledy vám v ní doslova splynou s ladovými výjevy a vězte, že to není náhoda. Jedním ze zastavení, půjdete-li po stopách pohádkového mluvícího kocoura, jsou i Říčany. Starobylé městečko vzniklo v podhradí gotického hradu na sklonku 13. století. Místo věnoval za věrné služby pánům ze Všechrom král Přemysl Otakar II. Z původního středověkého sídla zbyla jen zřícenina, ale městu v průběhu času přibyly další dominanty, včetně barokního kostela svatého Petra a Pavla na dnešním Masarykově náměstí. Zprvu nedobytný hrad, poté barokní zámek a nakonec rezidence následníka rakousko-uherského trůnu. Vítejte na Konopišti. Historie jednoho z nejznámějších šlechtických sídel se začala psát na sklonku 13. století. Tehdy středověkou pevnost založil pražský biskup Tobiáše z Benešova. V jeho dlouhé historii se pak vystřídalo mnoho významných rodů. Šternberkové, Hodějovští, Vrdbové i Lobkovicové. Sídlo za tu dobu několikrát změnilo i svou tvář. Současnou podobu dostal zámek na sklonku 19. století, kdy ho kupuje arcivévoda František Ferdinand d'Este. Do zámeckých prostor, co by vášnivý lovec, umisťuje i rozsáhlé sbírky zbraní a loveckých trofejí. Usadil se tu se svou chotí hraběnkou Žofii Chodkovou a celý zámek nechal nákladně v romantickém historizujícím slohu přestavět, včetně okolí zahrady. Tu v období renesance založili Hodějovští z Hodějova a i když se na její úpravě podíleli i další šlechtické rody, v 18. století přibyly například pískovcové sochy antických božstev z dílny Matyáše Bernarda Brauna. K zásadní obměně a přeměně došlo až v době, kdy se zámeckým pánem stal právě následník trůnu. Zvětšením anglického parku na 225 hektarů získal František Ferdinand d'Este zároveň i lovecký rajón. Pořádal v něm hony, na které zval významné osobnosti z celé Evropy. Konopiště se tak na přelomu 19. a 20. století stalo jedním ze společenských center tehdejšího Rakouska-Uherska a dodnes patří k historickým objektům, jež nejvíce přitahují pozornost návštěvníků. Na místě dnešního zámku Žleby stával kdysi středověký hrad. Jeho podobu však už bohužel neznáme. První nepřímá zpráva o něm pochází z roku 1289, v níž je zmiňován Hynek z Lichtenburka, co by žlebský pán. Roku 1367 prodala tehdejší majitelka hradu Aneška ze Žlebů celé panství Karlu IV. V průběhu dalších století vystřídali Žleby mnoho pánů z nejrůznějších šlechtických rodů. Nejdéle ho vlastnili Ausperkové, od roku 1754 celá dvě století. Hrad a později zámek prošel ve své minulosti mnoha stavebními zásahy, od pozdně gotické přestavby přes renesanční a barokní úpravy až po novogotickou romantickou přeměnu, která mu vtiskla zcela novou tvář. V polovině 19. století na ni tehdejší majitel Karel Vincenc Ausperk přizval významné české architekty Františka Šmorance a Benedikta Škvora. Během bezmála 20 let trvající rekonstrukce tak získal zámek svou současnou podobu. Žleby se staly jedním z nejkrásnějších a dnes turisty nejvyhledávanějších objektů na Čáslavsku.
Přidáním našeho vlastního jména pro větší památku kázali jsme jmenovati, aby Karlštejn po Karlovi se nazýval. Tato slova císaře římského a krále českého Karla IV. Předznamenala slávu i význam Karlštejna. Hradu jenž mezi všemi ostatními zaujímá zcela zvláštní postavení. Nejen zásluhou osoby svého zakladatele, který pro něj dokonce sám v hlubokých lesích na břehu Berounky hledal místo, ale i díky účelu, k němuž byl postaven. K bezpečnému uložení symbolů české státnosti. Základní kámen položil dne 10. června roku 1348 arcibiskup Arnošt z Pardubic a stavby se ujal sám Matyáš z Arasu, tvůrce svatovícké katedrály. Hrad byl projektován jako monumentální symbol vladaře, jako nedobytný trezor pro nejdůležitější státní listiny, české i říšské korunovační klenoty a pro uložení sbírek svatých relikvií. Tvář Karlštejna však z velké části změnila renesanční přestavba v době Rudolfa II. A zejména pak rozsáhlé stavební úpravy na přelomu 19. a 20. století. Původní stavba byla částečně dokončena už v roce 1355, kdy král na hradě prvně pobýval. Vrcholné finále budování pak představovala stavba kaple svatého kříže ve Velké věži. Vysvěcena byla roku 1365. Zmiňovaná rozsáhlá rekonstrukce na počátku 20. století přivedla na Karlštejn i vodovod. Do té doby však jako zdroj vody po staletí sloužila tato bezmála 80 metrů hluboká studna. Ceným dochovaným součástem karlštejnských interiérů patří jistě i obraz samotného vladaře zakladatele, nezvykle spodobněn i se svým oblíbeným hradem. Soukromé oratorium Karlovo zdobí diptych italského malíře Tomasa da Modena z roku 1355. Spodobňuje Madonu s dítětem a Krista trpitele. Svou původní podobu si z velké části zachovala i audienční síň, v níž Karel IV. Přijímal soukromé návštěvy i významné hosty a vyslance. Kazetový strop představuje hvězdné nebe. Hosté se shromažďovali v královském sále předků. Karel IV. Si tu na stěnách nechal vymalovat svůj rodokmen. Dnešní galerie českých knížat a králů však pochází až z druhé poloviny 17. století. Přeneseme se teď z císařského paláce do kostela Panny Marie v Mariánské věži. Najdeme tu totiž část výzdoby, která řadí Karlštejn mezi nejvýznamnější památky evropské kultury. Právě tady se dochovaly vůbec nejstarší fresky na hradě, takzvané ostatkové scény, spodobňující získání svatých relikvií. Karel IV. Přijímá ostatky a ukládá je do ostatkového kříže. V těsném sousedství kostela je i další ze skvostů karlštejnských, kaple svaté Kateřiny, oblíbené císařovy patronky. Jde o nejlépe dochovaný hradní prostor.
Vestavěna byla do obvodové zdi věže. Její stěny jsou bohatě zdobeny drahými kameny i zlacením a nad vchodem portrétem Karla IV. A jeho manželky Anny Svidnické. Nejvýznamnější a nejkrásnější část Karlštejna je ale ukryta v hlavní části hradu, ve velké věži, kaple svatého kříže. Císařova dvorní svatyně, jenž ukrývala ony královské poklady, splnila sny svého tvůrce. Stěny zaplňují deskové obrazy svědců od mistra Teodorika, dvorního králova malíře. Oslnivou krásou pohltila kaple každého, kdož do ní vstoupil, a dnes se řadí mezi skvosty světové architektury a samotný Karlštejn mezi nejkrásnější hrady v Čechách. Jdu proti řece. V řece je stříbro a zlaté listí. Jdu sám a najednou si uvědomuji, že tu nehoukají auta, abych uhnul, a nedrnčí tramvaje, abych couvnul. A to je vlastně ten hlavní důvod, proč jdu na štěky. Asi jen těžko bychom hledali výstižnější slova, která by popsala tenhle malebný kout naší vlasti. Alespoň tak jej vnímal spisovatel Ota Pavel, který tomuto kraji věnoval velký kus svého života i příběhy svých románových hrdinů. Střední tok řeky Berounky, ještě než své vody přivede až do Vltavy, patří skutečně k těm mála místům, kam ruka člověka v minulých staletích příliš nezasahovala, a dnes je proto vyhledávaným cílem turistů, rybářů a všech milovníků nespoutané přírody. V oblasti Českého krasu vytváří řeka ve vápencích Karlštejnské vrchoviny kaňon se skalními stěnami. Zdejší opuštěné vápencové lomy jsou oblíbeným místem mnoha trampů, kteří je dokonce považují za vůbec nejromantičtější kout v celých Čechách. Řeka se kdysi jmenovala stejně jako jedna z jejich zdrojnic – Mže. Název Berounka je poprvé uváděn až plzeňským kronikářem Tanerem v roce 1638 jako tok za městem Berounem. A právě tenhle kraj si tolik zamiloval Ota Pavel. Svým vypravěckým uměním dokázal jeho krásu a poetiku přenést na všechny své čtenáře. Na břehu Berounky, někde mezi Skryjemi a Branovem, nepozorovaně vstoupíte do magického světa Pavlových příběhů o zlatých úhořích nebo jak jsem potkal ryby, a třeba, že nejste vášnivými rybáři, dost možná dostanete chuť sednout si s prutem na břeh a ulovit candáta, cejna, sumce či dokonce úhoře. A nebo u branovského přívozu usednout na onu lavičku, kde se smí říkat jen pravda. V domku převozníka Karla Proška, jednoho z hrdinů příběhu Oty Pavla, je od roku 1986 spisovatelova pamětní síň. Do starých časů vás ale může přenést i převozník. Tohle prastaré řemeslo totiž na Berounce i v 21. století stále žije. Důvod je prozaický. Most tady totiž široko daleko nenajdete. Usednout do vratké loďky je proto jediná možnost, jak se suchou nohou dostat na druhý břeh. Avšak zároveň též ideální příležitostí nechat se přenést do romantických časů dětství našich dědečků a babiček.
Divoká příroda této části Berounky je k těmto snům místem přímo ideální. Pokladnicí a klenotem země bylo po staletí královské město Kutná Hora. Po Praze druhé nejdůležitější sídlo jež českému království přinášelo moc a slávu. A svými architektonickými památkami zůstává onou pokladnicí dodnes. Však je také díky nim na seznamu kulturního dědictví UNESCO. K těm nejvýznamnějším, jež dotváří kulisu města, patří jezuitská kolej. Stavba začala v roce 1667 a počátkem 18. století bylo prostranství před ní vyzdobeno po vzoru pražského Karlova mostu impozantními plastikami světců. Ty jakoby sledovali každého, kdož se vydá v Kutné Hoře za největším z historických skvostů, k chrámu svaté Barbory. Unikátní dílo vrcholné a pozdně gotické architektury se začalo z kutnohorského pískovce stavět na sklonku 14. století. Na pozemku pražské kapituly už dříve stávala kaple zasvěcena stejně jako nově budovaný chrám svaté Barboře, patronce všech havířů. Snaha vyrovnat se Praze přivedla do Kutné Hory na stavbu stavitele a architekty svatovícké katedrály i Pražského hradu. Nejvýznamnější bylo působení mistrů Matyáše Rejska, stavitele Pražné brány a po něm královského architekta Benedikta Rejta. V interiéru pětilodního chrámu se zachovala jedinečná galerie pozdně gotických a renesančních maleb z 15. století. Unikátní je zejména fresková výzdoba kaplí s motivy inspirovanými dolováním a ražbou mincí. Podle původních plánů měl být chrám dokonce ještě dvojnásobně delší. I tak ale byla stavba díky nejrůznějším událostem, které ji přerušovaly, dokončena až na počátku 20. století. Tedy po více než 500 letech od jejich zahájení. V těsné blízkosti chrámu svaté Barbory se dochovala nenápadná, leč také velmi vzácná gotická památka. Kaple Božího těla, založená ještě před výstavbou katedrály jako hřbitovní kaple s kostnicí. Ve 14. století se začala psát i historie kostela svatého Jakuba. Zatímco okolní město Kolín i Havlíčkův Brod se již v té době pyšnili reprezentativními městskými chrámy, v Kutné Hoře stávala jen dřevěná kaple. Vyvstala tedy nutnost vybudovat vlastní kostel, jenž by odpovídal významu města. Původně měla mít stavba dvě věže, avšak díky omezené nosnosti poddolovaného podloží se nakonec nad městem vypíná pouze jedna věž. Vysoká je však bezmála 90 metrů. Už 7 století je historie téhle stavby spojena se všemi událostmi kutnohorskými. Kdysi se tady skladovalo stříbro a razily mince. Ano, právě tady založil Václav II. Centrální královskou mincovnu. Původní dřevěná tvrz proto byla na počátku 14. století z panovníkovy vůle přestavěna na opevněný dvorec. Od roku 1401 známý jako Vlašský dvůr. Radikální přestavby se mincovna dočkala na přelomu 14. a 15. století, když se Václav IV. Rozhodl udělat z tohoto města současně i důstojné sídlo během svých pobytů v Kutné Hoře.
Pobývaly tu také rodiny panovnických oblíbenců, úředníků i obchodníků s rudou a mědí. Pozdně gotickou podobu dostal Valašský dvůr za vlády Vladislava Jagiellonského a z velké části mu zůstala dodnes. Nádhernou ukázkou stejně staré architektury je ve městě i tato kamenná kašna, pravděpodobně dílo Matěje Rejska. Unikátní stavba ve tvaru 12-bokého hranolu je současně i jedinečnou technickou památkou. I když je vznik města tradičně spojován až s rozvojem peněžního hospodářství ve 13. století, stříbrné žíly tu byly objeveny už na konci století 10. Tisíciletou historii dolování vzácného kovu na Kutnohorsku dnes prezentuje budova Hrádku, někdejší okázalé patricijské sídlo. Z těžby stříbra bohatlo ve městě mnoho podnikatelů a institucí, ty církevní nevýjímaje. Důkazem toho je i klášter v Sedlci, svého času patřící k nejvýznamnějším stavbám svého druhu v celých Čechách. Barokní podobu dali původně gotické stavbě na přelomu 17. a 18. století slavný stavitel Jan Blažej Santýny, malíři Leopold Willmann, Jan Krištof Liška a především Petr Brendl. A přestože prošel klášter později i dalšími stavebními úpravami, patří dnes k největším architektonickým skvostům Kutné Hory, jež přijíždějí obdivovat návštěvníci z celého světa. Ve 14. století stávala v Jemništi středověká tvrz obklopena vodním příkopem. V majetku ji měl jistý Beneš z Cimburka, jak oni praví první písemná zpráva. Když o 4 století později roku 1717 koupil Jemniště hrabě František Adam z Trautmannsdorfu, rozhodl se nabité panství přeměnit v honosné sídlo. Odpovídat mělo jeho vkusu a především postavení významného šlechtice. Projektu se ujal slavný architekt František Maximilián Kaňka. A aby byl celkový dojem z okázalé stavby ještě uchvatnější, nechal hrabě František Adam v roce 1725 vybudovat v jejím okolí i zámeckou zahradu. Z nádhery svého sídla se však zámecký pán dlouho netěšil. V roce 1754 totiž zámek vyhořel. Nepoškozena zůstala jen kaple svatého Josefa. František pak nechal celý objekt přestavět a nově vybavit. A protože později už k žádné zásadní změně a stavebním úpravám v Jemništi nedošlo, stal se tento zámek ideální ukázkou typického šlechtického sídla z období doby vrcholného baroka.